Dneska je druhý den našeho putování. Včera jsme se pracošili jenom okolo ubytování. Teď jsme přejeli tady do vesnice Plaka. A tamhle před náma je Leprový ostrov. Spinalonga je ostrov malomocný. Je tam pevnost. A někdy do konce 50. let tam byli internovaný malomocný. Skoro první letošní koupačka, no tak první byla na Lipně, ale tohle taky není špatný. Krásná voda. Teď se pojedeme podívat tamhle nahoru na tu náhorní plošinu. Tam by měly být nějaký větrný mlejny. Jeli jsme kus nad a je to tady nádherný to moře. A ty obří kopce nad náma taky. Přejeli jsme od moře zase zpátky do kopečků. Tady jsou takovýhle excelentní mlejny. A na nich jsou plachty, tak to vypadá, že budou i funkční, že se příležitostně pouštějí. Tak tam na ceduli píšou, že si to opravil rakouský baron v roce 2015. Tyhle dva mlejny. A ve Štýrsku se podobný používali v 15. století. To je odkvetlá bakule jako hrom. A tady je na ty mlejny asi nejhezčí pohled. Pohled od místní kapličky, je to tady krajinomalebné. A odvážnější si můžou zazvonit. Tady v sedle byla celá soustava větrných mlejnů, tamhle ještě zbytek kola a nahoře je kaplička. Tady jsou u cesty takovýhle malý domácí kapličky. A je jich tady plno, ale tahle je teda excelentní. Ještě jsme zastavili tady u ostrova Spinalonga, poloostrova. Tady jsou zase ty bývalý větrný mlejny. A tady v těch zálivech je zatopený bývalý starověký město. Pohled na poloostrov z mlejny. Dneska jsme to pojali odpočinkově a jdeme se podívat do místního akvária. Žijou tady takovýhle bobánci. Tady je ta schovávací. Tady jsou takovýhle leproliby, trochu se rozpadají. To mají křídla. Tohle si potápět, jo. Kdyby si to navazali, tak to se bude muset pohnout. Se honí navzájem. No koukej, tady to už taky máme. Tak stáváme. Kolize. Ne, si ne. Ňuch, ňuch. Ňuch, ňuch. Už tě mám celou pod sebou.
To je představení, co? Krásný. Aber hier sind Schwarzspitzenhaie. Schwarzspitzenhaie. Der startet gerade. Ist irgendwo. Ich habe jetzt sogar erzählen müssen. Ist ja so geil. Nee. Das ist auch ein Schwarzspitzenhaie. Tady mají takového kréckého potápěče. Uklidňující medúzové akvárium. Vyjeli jsme na náhorní plošinu, plateau La City. Je to taková rovina obklopená dalšíma kopcema. A stoupáme tady k jeskyni. Pěkný. Jeskyně, půjdu prozkoumat. Tady jsou takovýhle krápníčky, už venku. Ale žádnou velkou výzdobu bych nečekal. A tady jsou takovýhle pěkný krápníčky.
Dáša mi to pěkně nasvětluje. Hezký, hezký. Tady je takováhle pěkná krápníková výzdoba. Je to hezoučká malá jeskyně. Tady je další komůrka a další výzdoba. Tak a teďka už půjdeme zase na světlo. Tahle náhorní plošina je plošina větrných mlejnů. V minulosti jich tady bylo asi 10 000 a čerpali vodu. Akorát tady už jsou většinou na železných konstrukcích, ne takový pěkný kamenný, jako byly tam v horách. Tady máme plato jak na dlaní. No, potkáš tady na silnici kde co? Třeba takovýhle stádečko ovec. Ale my máme spoustu času. Přejíždíme tady přes sedlo a budeme klesat zpátky k moři. Sedlo tady strážejí torza větrných mlejnů. Dneska bylo ráno zatažíno, trošku poprchávalo, tak jsme vyrazili tady na vykopávky v Knossosu. Je tady dost lidí, ale oproti létu asi dobrý. A tohle je Sir Arthur Evans, objevitel Knossosu. Jetzt kommen wir an die Steuer, ja? Du trägst die Last und die Steuer. Correct. Because Lord Elgin removed all. Replika fresky. Muži s posvátnými nádobami. Takovýhle obří nádoby ale nemohli umíst. To jsou taky repliky. Tady jsou kopie minojských fresek. C'est ça que les archéologues ont trouvé. Allez voir Tak tohle je dobrá paví voliéra. Ale ty seš teda vznešenej a excelentní. Takovýhle celkový pohled na ty vykopávky.
Celé je původní. Tady ten beton je dobrý. Což ale krasavec. Mama, řecka. A drží to nahoře a drží. Tohle je místnost delfínních fresek. Tohle jsou pořádný nádoby na víno. Fakt veliký. A tady pohledem na závěrečnou velkou fresku se loučí s vykopávkami v Knossosu. Dorazili jsme do Heraklionu do přístavu, akorát tady vyplouvá katamarán. A tamhle na stěně jsou dva Ikarové. Starobylou pevnost máme jako na dlani. Je to původně benátská pevnost. Znakem Benáčanů je tenhle ukřídlený lev. V přístavu jsou vidět zbytky benátského arzenálu. Tady pak tady. Morosínyho fontána nefontánuje. Třeba jindy. Tady ve středu jsou takovýhle uličky se všemocnýma drekama. Na konci tržiště to krásně kvete. Tak a vrátili jsme se k přístavu a posvištíme zpátky k našemu ubytování. Jsme oba nakřapaný, tak jsme dneska zakotvili na téhle pláži Matala. Jsou tady slušné vlny. Takováhle zajímavá provrtaná skála, kde jsou jeskyně, kam se půjdeme podívat. Slušně to tady bouří. Je to pěkně děravá skála. Samý komůrky. Tak to půjdeme prozkoumat.
potok. V podstatě jsou to takovýhle vytesaný komůrky. Do toho tady hřmějí vlny. Jsou tady další a další jeskyňky. A my se budeme podívat tamhle nahoru. Slušně tady dole to moře bouří. Tohle je zvláštní, to je tady asi dost dění. Vypadá to. Další jeskyňka. Pohled na kopce v okolí. A jsme v dalším patře jeskyněk. Teď už jenom z konce jeskyněk zpátky dolů a kautu. Při cestě zpátky jsme ještě vyjeli sem do Zarosu. Tady je moc pěkný jezírko pod horama. Dneska jsme přejeli zase trošku na jihovýchod a jdeme tady k takový malý soutězce. Je to tady pěkný údolíčko, sevřený skalama. Cesta tady vede levádou, jak na Madejře. Na konci cesty pěkný vodopád. Tak a teď už se vracíme návratovou cestou od vodopádu k autu.